Nečekej, až přijde to nečekané stop. Spousta lidí považuje strach za lacinou samozřejmost, dokud sami nepocítí, že tomu tak není. Vím, co to znamená chtít, ale nemoci. Když vám na pár let vypoví službou nejen ruce, ale i nohy, když jste závislí na druhých. Proto, jestli můžeš, zvedni se a běž. Nemusíš být vyloženě fitnessák, ale prostě zvedni se a podle svých možností se hýbej. Rukama, cvičením s gumičkama, vycházkou, prostě cokoliv. Zvedni se a běž. Výmluvy typu nemůžu, protože škola, práce, dítě, protože cokoliv. Nikdo nebudeme mít nikdy ideální podmínky a pokud ano, tak nebudou na pořád. Prostě výmluvy tu budou pořád, ale ta možnost se hýbat a zdraví je to jedna z nejcennějších věcí, kterou máš. Proto běž a starej se o ně. Jídlo, pohyb, spánek, eliminace stresu, dobré vztahy, mysli i na sebe. Nečekej, až přijde to nečekané stop. Nevíš, jestli si vybere zrovna tebe a pokud si tě má vybrat, tak nevíš, kdy se to stane. Užívej si přítomného okamžiku a užívej si všech svých možností a nesrovnávej je s možnostmi druhých. Nečekej na moment, kdy nečekaně přijde to stop, který tě zastaví, který tě srazí, který tě nepustí. Čas běží a je na tobě, jak s ním naložíš.